Projekt REACH je podle mě unikátní projekt, protože žádný stát, úředník ani nezisková organizace za církev neudělají práci, kterou Církev Ježíše Krista dělá. Církev Ježíše Krista má tu výsadu, že může pomáhat budovat nový církve, že může pomáhat lidem poznávat Ježíše Krista, že můžeme podporovat lidi, kteří se rozhodli dát kus svého života a času tomu, aby jeli na mezinárodní misi a šířili a vyvýšili jméno Ježíše Krista v jiných zemích. A také jako komunita máme unikátní příležitosti dotýkat se životu svobodných maminek, kterým pomáháme, nebo také v tomhle období určitě chceme pomáhat na Ukrajině. Věřím, že zažíváme požehnání ve svých životech a že to, co jsme dostali od Boha, i v tom materiálním dokážeme nějakým způsobem poslat dál a jsem vděčný, že ty a já toho můžeme být součástí, každý podle svých možností, někdo malým darem, někdo velkým darem. V každém případě tohle je pro mě unikátní příležitost a děkuji ti, že jsi součástí toho, co dělá Ježíš Kristus tady na zemi i prostřednictvím projektu REACH. Těším se, že budeme v tomhle spolu partnerama a kamarádama. Děkuji.